A pojďme teda zpátky v přednášce. Pokud mě pan nešálí, tak minule jsme teda si pověděli o směru, kterýmu říkáme strukturní funkcionalismus, pověděli jsme si o takové té velké perspektivě nebo nějakých modifikací, které udělal Robert King-Merton. A, z těch paradigmat jsme skončili někde, řekl bych, u středu toho, čemu říkáme symbolický interakcionismus a příbuzné přístupy, takže tam se budeme snažit navázat, aspoň pevně doufám teda, že se to dobře pamatuju. No a pak se teda aspoň krátce, ale zbytek asi zbyde na příště, posuneme k nějakému tomu pojmenovávání těch společností, ať už dřívějších formací, tak těch současných formací. Tak, Krátká připomínka, že teda tohle jsou nějak ty tři základní sociologické přístupy, o kterých jsme se chtěli, že budeme bavit. Funkcionalismus, konfliktní přístup a symbolický interakcionismus s příbuznými přístupy. A my jsme minule teda zmínili mída, zmínili jsme nějaký ty tři jeho premisy a volnomyšlenkářství. Myslím, že skončili jsme zhruba na tomhle slajdu. Mimoje moje paměť říká, a já teď jenom krátce teda ještě něco navíc řeknu o tom Mídovi a vlastně o té jeho teoretické perspektivě. Mýt je mimo jiný jedním z těch klasiků v oblasti teorie socializace jedince. Řekneme-li slovo socializace, tak česky bychom asi řekli ze společenštění, jenom to nepoužíváme, no je to taky proto, že chceme, aby ty běžní lidi nám moc nerozuměli, takže prosím vás vzpomněte, že přednost sociálních věd je toliko, že běžný člověk tomu nerozumí, ale kdybyste mu to řekli normálním jazykem, tak by asi věděl všechno to, co víte. A, a my a, si řekněme, že teda mít a, vypráví něco v tom duchu, a, že na začátku, když se narodí to a, čerstvě narozené miminko, tak je to opravdu že jo, bytostně, že jo, ta a, biologická bytost. Ruso by se teď tady rozněžňoval, že to je ta nepopsaná, že jo, prostě duše, že jo, kterou ta společnost ještě neskazila, tak dál. Uh, no a uh, Mít říká, že na začátku uh, vlastně, a teď si učíme druhýho klasika že těch socializačních teorií, a to je Sigmund Freud, uh, mimochodem, že moravský rodák, uh, aby jsme teda uh, se k němu uh, hlásili. Uh, teď prosím vás, ty, co jsou z Moravy, řeknou, no ale vy Češi a zejména z Prahy se k němu vůbec nehlašte, že vy s tím nemáte vůbec nic společného. Uh, tak e, e, řekněme, že to dítě na začátku, podobně jako to líčí Freud, tak má vlastně nějaký akorát to egoistický, e, mít to pojmenovává I. Mimochodem to jeho distinkce I and me je do češtiny dost blbě přeložitelná, pokusy byly, ale žádný z nich asi není úplně jako a, optimální. A, ty rozklady typu já, jáství a spol jako jsou pěkný, ale to jsou spíš takový lingvistické hry, takže já zůstanu těch originálů. No a Freud podobně jako Mead vlastně říká, že postupem doby, že jo, to dítě nějak navstřebává, že po něm ta společnost něco žádá, něco chce a vlastně nějakým způsobem si tyhle ty požadavky změtřňuje a je schopný vlastně se podle nich i chovat. Mimochodem, že jo, to dítě na začátku je opravdu kouzelný v tom, že, jo, že tak zvládá tak ty tři základní činnosti a to je, že jo, spánek a a pak teda nějaká a, doba a, klidu, tak by to asi nazval a, neklidný otec. A, a pak doba neklidu, to znamená doba nějakého pláče. Jo? A mezi tím teda ještě jsem tam něco pozře a, typicky teda nejdřív matky, a, a a Ale postupem doby se to opravdu že jo, trošku a, mění. A, jednak teda a, dítě bystří smysly, jak postřehli, jak biologové, že jo, tak dětští psychologové. A jednak teda opravdu zničňuje ty požadavky společnosti. Krásný asi ten stav opravdu na začátku, že když se vrátíme k Rusovi, kdy to dítě opravdu se netrápí tím, že zítra bude mít máma narozeněné a později dostane přes zubu, protože dostane pětku ve škole, a, ale postupem času, že všechno tohle musíte nějakým způsobem vnitřně teda navstřebat. No. Vím, že ten proces jde docela rychle a mít k tomu, že ho poznamenává, to je ta jeho slavná další distinkce, a, že a nejdřív, zejména v tom předškolním věku, hraje dítě něco, čemu bychom asi česky mohli říct, ale zase je to jako neumělej překlad. Jednoduchá hra, v mídově slovníku to takzvaná play, a později teda, že už chopno nějakých těch komplexních her, jak se to zpravidla do češtiny překládá, toho, čemu mít teda říká games. Aby jsme si představili, že jo, ty jednoduché hry, tak ty jednoduché hry, že jo, které vidíte opravdu běžně hrát ty předškolní děti na těch pískovištích, tak jsou ty trochu teda z mého pohledu nešťastné hry na maminku a na tatínka. Dneska už by asi mohly být hry úplně jiné, ale děti ještě nemají tu představivost, že by si hráli na 2G lesbičky či transgenderové perspektivy a tak dál. Myslím si, že by to vlastně pro ně, pro jejich budoucí život, bylo mnohem vznosnější, ale chápu, že těchto inspirací nemají mnoho že ještě v těch svých materských rodinách, ale co je důležité je, že opravdu to dítě si odpozoruje ty základní role třeba z té rodiny. Takže když vidíte tyhle jednoduché hry, Prvně to, že to je sociologicky nesmírně relevantní, jo. Říkám vám, ať už jste budoucí matky či otcové, těžte se na dobu strávenou na pískovištích, to je opravdu jako uh, sociologická laboratoř pár excellence, náhledy do všech těch rodin a tak dál jsou nesmírně zajímavý, ostatně mnohokrát jsem si užil, že jo, i to plavání s dětmi a tak dál, To jsou opravdu nesmírně zajímavé vhledy e, do společnosti. Ale zpátky, e, ta jednoduchá hra, prostě opravdu to dítě bezpečně ví, že jo, prostě jako co ta maminka, co ten tatínek, teď dokonce na těch dětech, když tuhle hru sledujete, tak opravdu odpozorujete, že jo, i ty konstelace rodiny a tak dál. A mají tuhle hru naprosto zvládnutou, no. Podobně třeba oblíbená hra bývá, že jo, hra na lékaře a tak dál, že určitě nějaké těch slíkání mezi očičkama, chlapečkama a tak dál. Všechno tohle by i Freud podepsal, jak je to jako se dobrý, že jo, pro vývoj nějaký té naší sexuality. A jsou to fakty jednoduché hry, na kterých to dítě z těch takzvaných blízkých druhých, to je další slavný pojem mída, a opravdu je schopný pochopit ty základní rolový očekávání. Posléze, zejména přechodem do toho školního prostředí, uvědomte si, že opravdu ten přechod do toho školního prostředí je určitým zlomem. A, a, je to vlastně daleko anonymnější, jde třeba dál o domová větší kolektiv a tak dál. A, tak to dítě teda nastřebává i to, čemu mít říká komplexní hry. Teď kromě toho, že, já, že já brzo že ho na nějaký ty genderový nekorektní hranice, jak tomu říkám, že jo, tak mít by schořil daleko víc, protože jo, oblíbený příklad těchto těch komplexních her vychází z baseballu. A baseball, jak známo, je prostě hra pro Hochy, a tím vlastně celá sociologie a celá socializace byla založena jenom na tom, jak je to u protože prostě, kdeže by mít popisovala děvčata, že ve 30. letech nebo ještě dřív, prostě neexistovaly. Mimochodem, ještě v 60. letech, pro vaši informaci, když sociologie debatovala třeba o nějakých mezigeneračních přenosech, třeba toho, jak se reprodukuje vzdělání a profesní zaměření a tak dál, eh, tak se vždycky uvažovalo jenom o ocích a synech. Tak eh, to jenom, aby jsme jako tušili, eh, že eh, i sociologie, společnost se výrazně posunula ku předu. Eh, někteří, prosím vás, eh, k tomu budou mít jiné hodnotící soudy, podotýkám já. Eh, tak eh, mít eh, na tom baseballu eh, popisuje, že jo, eh, jak vlastně komplexní očekávání můžou být třeba od svého toho týmu. Mimochodem, máme tady nějakého baseballistu mezi sebou. Máme baseballistu. Máme tady aspoň někoho, kdo hraje softball, to můžou být i dámy teda v tuhle chvíli už. Nemáme. No teda, co hrajete za hry. Eh, v každém případě předpokládám, že asi hru typu baseball nebo softball se viděli, aby jsme pochopili vlastně to, co nám mít se snaží přetlumočit. Eh, takže tušíte, že teda pro vás, když to nehrajete, tak to můžou být po matenci, ale jinak teda je to docela zajímavá sportovní disciplína v obojí, a, a, takže běhají teda do nějakého čtverce, že jo, ty útočící, ty bránící naopak se jim snaží, že jo, tuto tu a, a, oběhovou dráhu a, nějakým způsobem znepříjemnit. A, no a když si vezmu teď to bránící družstvo, jo, tak si vemte, že opravdu, že jo, máte tam ty hráče na těch metách, respektive, že jo, ještě toho nadhazovače případně pak jsou ještě ty lidi rozptýlení v tom poli. A vy opravdu vlastně na každý té pozici a, vlastně nekooperujete jenom s tím jedním dalším člověkem, ale v rámci typicky těch řádově devíti hráčů, teď se liší teda v jednotlivostech ty hry, vy musíte přesně vědět, co udělat, jak navázat na toho dalšího, kam dopravit ten míč a tak dál. A ještě to musíte podřídit tomu vývoji té hry, jak zrovna, že běží ten útočící hráč nebo více do těch útočících, když je obsazený těch To už je opravdu docela jako složitá hra. A, a vlastně podobné hry, když to tak vezmu, hrajete na té každodenní bázi, třeba v té školní třídě, že ho poznávání, a tím vlastně jste schopni navstřebat něco, čemu on říká očekávání, teď už ne teda těch blízkých druhých, ty byly má v tom předškolním věku, ale těch takzvaných všeobecných druhých. Uh, no a vytvoří se vám plnohodnotně ta složka toho mí, to znamená toho očekávání od té společnosti. No? takže vy už pak jste ten socializovaný jedinec, opravdu někde na Prahu, té dospělosti, už proběhla ta tzv. primární socializace, aby už opravdu o té společnosti asi všechno víte, tuší, co se od vás očekává, tuší taky, co nemáte a tak dál. Mimochodem, vidíte na mě, že, ta socializace se příliš nepovedla, že tam teda šlapu potom tenky mladě, že a nevím, co přijde potom, ale to je samozřejmě provokace pro to, abyste neusnuli a, aby to i mě tady s váma bavilo. Takže to je ten Meadův popis a to je vlastně, řekl bych, takový základní že jo, sdělení jeho verze toho symbolického interakcionismu. Takže opravdu vlastně tyhle ty každodenní kontakty a ty vyjednávání a tak dál, to je vlastně ta hlavní náplň, kterou ten Mead a spol dali vlastně tomu světu sociologie. Mimochodem taky ta nejčastější výzkumná strategie, která na tyhle směry navazuje, tak rozhodně nelpí na tom, že bychom rozhazovali nějaký dotazníky, dávali to tisícům lidem a pak to někde statisticky zpracovávali. A tu asi nejzákladnější výzkumnou strategii, kterou teda tyhle směry sociologie vyznávají, taky něco, čemu říkáme hloubkový rozhovor. To znamená, že s někým opravdu do detailu probíráte nějaký ty jeho postoje, chování, přesvědčení a tak dále a snažíte se dopátrat vlastně uh, odpovědi na otázku, proč uh, to znamená po nějakých motivacích. No. Tak. Pojďme uh, směle dál a uh, když teda uh, skočíme dál, tak blízkou perspektivou, která vlastně vyrostla na tom symbolickém interakcionismu, tak je takzvaná dramaturgická perspektiva, aspoň tak tomu odborně říkáme, se kterou přišel Irving Goffman, konkrétně teda v knize, která vyšla v roce 1959 pod tím názvem The Presentation of Self in Everyday Life. Mimochodem, protože v Němčině to přeložili ale Alešpilen Teatr, a taky v češtině to vyšlo a, po, jen o 40 let později, v roce 1999, a, pod názvem Všichni hrajeme divadlo. Jaký bylo překvapení náš sociologů, když jsme tuhle knihu hledali a, v knihkupectvích a typicky pod kolonkou sociologie po ní nebylo ani vidu, ani slechu, ale byla typicky pod škatulkou divadelní věda, a, a, co se dá dělat. Mimochodem, tohle je opravdu jedna z nejčivějších sociologických knih. Kdybyste fakt si řekli, za život si přečíst aspoň jednu sociologickou knihu a nechtěli tomu jako dávat příliš intelektuálního výkonu, tak tohle je opravdu ta vhodná kniha. A ten název vlastně, který není tím žeho, překladem, ale je vlastně tím překladem toho německého překladu v češtině, bych řekl, že je opravdu nesmírně výstižný. Protože Goffman vlastně řekl, hele, to, co vy tady vidíte v té společnosti, v tom, čemu on říkal hlediště, jo? takže vy teď jste vlastně teda v hledišti, já jsem na tom jevišti pro vás, a, a, tak a, to je opravdu jako velká předstíraná. No? Proto je ten člověk někde tam v zákulisí prostě jako, že jo, se dokonale teda připravuje na ten výkon, že jo, který pak teda jako se ctí a pak zase uteče že jo, si připraví ten další výkon, další výkon, další výkon, další výkon a plynula z toho teda opravdu ta tvrdá vlastně otázka pro Ameriku, proč vlastně všichni jenom předstíráme, že to je vlastně jedna velká faleš. Mimochodem, že když jsme se tady bavili o těch rolích, tak můžeme na to navázat, že jo, prostě a, já bych mohl být, že v té situaci, že před tou dnešní přednáškou, že bych opravdu, že až do včerejška, že jo, lil jednu lahev za druhou, že jo, mimochodem jsme byli zase studenty na studijním výjezdou víkendu, že bych měl důvod navíc a, a prostě a včera zoufale, že bych doma zjišťoval, co, se má dneska přednášet, že a rychle teda nabýval těch vědomostí a tak dále, a pak bych jsem teda přišel, že už jako uhlazený, lehce i vystřízlivěli, že aby teda to klaplo a, a mohli by jsme teda uh, hrát na tu předstíranou. A uh, mimochodem, když jsme byli za studentem, tak jsem ještě vůbec, vůbec neuvažoval o této tý uh, uh, Přiznávám, potěšili mě, prosím vás, protože sociologicky víme, uh, že mladá generace pije daleko méně než starší generace. Uh, ale naštěstí naši studenti pozdvihli uh, slávu uh, sociologického pití a uh, ze sobotního na nedělní večer dokonce někteří ani nešli spát, tak to jsem ocenil, že skutečně jako uh, spotřeba alkoholu aspoň uh, lokálně uh, na Jablonecku vzrostla. Uh, ale pojďme zpátky uh, k přednášce. Uh, takže Goffman opravdu na spoustě běžných příkladů, typu třeba jenom toho, jak to vypadá v restauracích, a ukazuje, řekl bych, tu faleš všedního dne a to, jak opravdu my si někde připravujeme, děláme se lepší a tak dál. A zkuste teď opravdu jako zle vejít i do svých životů a zapřemýšlet nad tím, jak moc je to pravdivé. Mimochodem, když se teď podívám, a teď prosím vás tohle neberte jako kritiku starce před hrobem, a, a třeba na ten svět těch a, sociálních sítí, a, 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 zejména asi, že dneska tý a, jedný vlastně z nejpopulárnějších, teď teda myslím Instagram, že jo, no, a, a, podíváte se, že jo, na ty a, fotoprodukty, teď schválně neříkám, na ty lidi, co tam jsou, protože to vlastně nejsou oni, že jo, no, tak to bych řekl, že je Goffman par excellence a myslím, že Goffman by zžasnul, a, jak předvídavý byl a, a, před mnoha a mnoha lety. No. A teď, prosím vás, tohle není kritika vůči vám, kteří tomuhle světu přispíváte, to je prostě svět, ve kterém žijete, já tomu rozumím, že v něm žít musíte. No. Tak to jenom, abyste viděli. Mimochodem, abych udělal neplacenou reklamu, tak na Instagramu i se brzy objeví, předpokládám, i fotostory z našeho víkendu. Teď tam prosím vás nebudou ty nejhorší momenty, aspoň tak pevně doufám, protože to by pro některé studenty znamenalo asi konečnou ve studiu. Uh, tak, uh, pojďme ke Garfinklovi. Uh, to je poslední perspektiva, kterou zmíníme v rámci těch uh, interpretativních přístupů. Uh, a to je, řekl bych, jako fakt takový drsný extrém toho, jak zkoumat a jak případno teda opravdu jako vlastně být zlej ke studentům. Ta jeho perspektiva, která se označuje jako etnometodologie, tak je vlastně perspektiva, která si klade otázku, jak je to možné, že v tom každodenním životě se nějak domluvíme a neproblematizujeme vlastně tu každodenní interakci mezi náma. Mimochodem, tady máte, že jo, tu slavnou, řekl bych, jeho verzi těch takzvaných narušivej, chcete-li anglicky, breaching experiments. A tohle je, že jo, to je klasický rozhovor, který Garfinkel doporučoval svým studentům realizovat a chtěl vlastně vidět, jak to dopadne. Takže... Takový to, že jo, americký uh, uh, how are you mělo být potom doprovozený tím, jak to myslíš? Ptáš se na moje fyzické zdraví, psychické zdraví, ptáš se, jestli mám dost peněz a tak dále. Tak dál. No a vidíte, že, že jo, typická reakce, že jo, která následovala, já teda jenom skočím s tím naším rámečkem, tím sovským, uh, rudý v obličeji, rozčílený, podívej se, chtěl jsem být slušný ve sluš, ve skutečnosti mi to úplně jedno a tak dál. No to je rozložení, proto je to ten narušovací experiment, že jo, toho každodenního toku, protože když se ptám, jak se máš, tak co čekám? Tak v Americe dobře, v Česku a na Slovensku blbě. Nebo na Slovensku možná teď dobře, já nevím, já jsem tam už dlouho nebyl. Co? Ako to máte? Najlepše? No po včerejšku, když jsme četli o Andreu, tak myslím, že na Slovensku máte poměry úplně luxusní. A, takže a zdravíme tímto a slovenské ministerstvo vnitra, až se na to bude dívat. A, a tuším, že teď je vyšetřovaná novinářské seznamu, tak očekáváme, že si přejdou i pro mě. Ale zpátky, je to opravdu v podstatě jenom zdvořilostní fráze pozdrav. No? To je to, co si musíme říct. Tak. Garfinkel taky k tomu poznamenává, že když se vrátíme ještě zpátky, je důležitý vždycky nějaký sdílený porozumění. No? Zkusme teď, vlastně v tom kontextu, jak jste vy tady, že jo, to znamená studentstvo prvního ročníku na FSV, si říct, co asi tak myslí váš spolužák, spolužačka otázkou, co jste dělali včera? Jak je tato otázka většinou myšlená mezi vám? Jasně, nebo případně, kolik těch klubů jsme vymetli, jo? jo? Zcela jistě, kdyby vám někdo začal odpovídat včera v 7 ráno, no to jsem si na první cigáro na balkon, ale pak jsem se musel otevřít lahváče, nebylo to dobrý, uh, tak to nechcete vyprávět, jo. Ale ten večer, ten mejdan, to je prostě to, co chcete, že jo, v tom vyprávění zažít, jo. Protože máte to sdílené porozumění, jo. Mimochodem si uvědomte, že kdybyste ho neměli, tak vlastně by téměř žádná ta komunikace nebyla možná. Ten kontakt má nějaký smysl. Mimochodem, uvědomte si taky, že občas, o čem se trochu vrátíme i e, k tomu Goffmanovi, e, že trošku podvádíte ho v té komunikaci, e, protože když třeba že jo, někdo, a dejme tomu, že se s ním příliš nechcete povídat a nechcete ho příliš dlouho vidět, že jo, e, tak začne s takovým tím, e, viděl si tenhle seriál, tak vy víte, že když jste viděl, tak na Kašpár a rozhovor téměř skončí a když řeknete neviděl, tak následuje další na vyprávění, co všechno v tom seriálu je zajímalo. No. takže všechny tyhle ty pomůcky vlastně vám v těch interakcích výrazně výrazně jednodušou život, který by možná vlastně bez těch pomůcek úplně padl. No, tak to je to, co vlastně Garfinkel neobjevil, ono to už v té společnosti bylo, ale byl první, kdo to prostě otevřeně řekl a řekl, že bez toho teda to nezvládne. Pojďme k poslední noze v sociologické teorie a to je teorie konfliktu, nebo něco, čemu říkáme zkráceně jedním slovem jenom konfliktualismus, ale to zní moc česky. A řekněme si rovnou, že samozřejmě návaznost na Marxe je víc než zřejmá, ale zároveň uveďme, jsou i nemarxistické verze té teorie konfliktu. Má někteří konfliktualisté, byť říkají, ano, ta společnost je založená na nějakých velkých nerovnostech, na nějakých těch třídách, které spolu nějakým soupeřej, spolu způsobem soupeřej, tak ne všichni konfliktualisté mají tu marxistickou a podobnou představu, že jenom nějaká velká revoluce a, a společnost je tím klíčem k úspěchu. No? Jsou tací, kteří jsou umírněni, jenom tvrdí, že zmírnění těch nerovností a tak dál, tak dál. No, tak to jenom, aby jsme jako viděli, že to tak není. Tady mimochodem máte tři autory, jako reprezentaci, jsou to asi ti nejznámější teda. Charles Wright Mills je velice slavný, zejména díky tomu, že sociologii dal pojem, který označujeme jako sociologická imaginace, to znamená schopnost nějaké vyšší představivosti společnosti, než jenom na základě toho, co pozorujeme okolo sebe. No, Mills v zásadě říká, ano, musíte vzít potaz nějakou individuální perspektivu, ale musíte taky vzít v potaz nějakou širší znalost jinak toho sociálního kontextu a jedna, která i nějakou historickou perspektivu. Mimochodem v tomhle kontextu byste mohli říct, že sociologickou imaginaci, že ho projevoval Josef Vissariovny Stalin, že když prohlašoval, že jedno úmrtí je tragédie, ale úmrtí stovek tisíců lidí už je rizí statistika, ale prosím vás, to nemíchejme, no. takhle to určitě Mils nezamýšlel. Ale byl to jeden z těch, kdo teda už tehdejší dobu, působil teda zejména v 50. letech minulého století, poměrně výrazně kritizoval. Mimochodem, ač je to prismatem dnešní doby, byl ten, kdo tu Ameriku těch 60. let popisoval jako velice nebezpečnou mocnost, kde se začínají propojovat ekonomický, politický a vojenský elity. Zkuste zapátrat v soudobých společnostech a, a v tom evropském kontextu a v americkém kontextu, a, a v zásadě jste zase doma, takže vidíte předvídavost. A... A byl teda ten, kdo teda byl zakladatel něčeho, čemu říkáme kritická sociologie. A kritická sociologie má takový dvě směřování. Jo. Jedna, která je kritická vůči tomu společenskému uspořádání a těm zejména různým mocenským elitám, mimochodem to je jeho další a, slavný pojem. A, a pak je taky občas kritická i v té sociologii samotný. Jo. takže v té sociologické imaginaci, což je asi jeho nejslavnější kniha. Máme ji dokonce dvakrát přiloženou do češtiny, protože slavný překlad 60. letech skončil pak samozřejmě v kanále, a, a proto se překládalo v 90. letech znovu tak Meos se snažil vlastně kritizovat i tu sociologii samotnou. Takže třeba Meos opravdu naprosto vtipně vzal ty Parsonsovy teorie, přetlumočil na dvou stranách a zlé jazyky říkali, ten Parsons na dvou stranách od se je lepší než ten původní Parsons na těch mnoha stranách, tak jak to napsal. Ale eh, to eh, je jenom pro zajímavost. Další teda mimochodem opravdu dobře čitelná kniha je ta sociologická imaginace, když se o tom bavíme. Ralf Darendorf, původem teda německý sociolog, ale většinou svého profesního života strávil v Británii, eh, tak ten upozornil na to, že ta původní Marxova teze o tom, že ten konflikt teda máme někdy na úrovni těch cít, na té celé společnosti, eh, tak je asi neudržitelný ve světle teda nových poznatků a že ty konflikty jdou tou společností napříč od těch nejmenších skupin až po nějaký ty nadnárodní konflikty. No, prostě musíme brát potaz už nějaký konflikty na úrovni nějakých dvojic, rodin a tak dále, tak dá. No a řekl bych, že nejvíc marxistická verze té teorie konfliktu, posunutá zase až na tu světovou úroveň, a, je Emanuel Wallstein, který navázal na ty světové historiky, nejvíc teda pokud mě paměť ne, nešálí na bredla, a, a řekl, ale já teď tady přicházím s nějakou teorií světového konfliktu a to je prostě něco, na co tady teď je. Tak já teď přeskáču teda ty uh, slajdy, které už jsme komentovali. A Wallerstein říká, to je to, jak teď ta sociologie musí fungovat. Už žádný jako debaty o nějakých šmudlách tam někde na úrovni cít, ale ty konflikty jsou opravdu mezinárodní. A jestli se nám nepodaří je možná nějak uhladit, uh, tak oni špatně dopadnou. Mimochodem Wallenstein, jak v opravdu funguje v té uh, marxistické tradici, jak mi přijde, že se až vyžívá v tom, že jako čeká na ten světový konflikt, jo? že prostě to bude to prostě jako, kdyby sociologové teda konečně jako si řeknou, oni to předvídali a teď tomu došlo. No? Prostě nás... Uh, a u z těch let těch verzí, a teď já nemám nic proti těm autorům jako z pohledu teorie, je až mrazivý, jak vlastně těmhle lidem je jedno, že při těchto těch konfliktech opravdu jako zahyne mnoho lidí. Nebo o nějakých dalších problémech, který by to způsobilo světu. Takže to, co vlastně Wallstein nějakým způsobem navazuje, tak je jednak ta úvaha, žeho, která se už vedla ještě před rokem 89 ve světě, kdy se rozlišoval ten první, druhý a třetí svět. Co to byl ten první, druhý a třetí svět? Aha. Jasně. Jasně, jasně, No, takže... Byl tam v pozovkách. studená válka, že jo, mezi tím sovětským blokem a tím nepřátelským západním blokem, že jo, když to teda budu popisovat tu terminologii, kterou nás učili v dětství. A pak byl ten třetí svět, že jo, a to byly který, že jo, ty zlí kapitalisté, když použiju ten tehdejší slovník, které ještě vykořišťovali. A ten se sice rozpad, ale on se vlastně asi tak moc nerozpadl, že jo, jak to líčí Wallstein a mnozí další. A, a říká, že vlastně opravdu ta moderní historie dospěla do toho, že ten svět se dělí do nějakých tří celků, v bych řekl, že to první, druhý, třetí svět je tady přítomný, jenom se to pojímá jinak. A jenom samozřejmě se ty regiony přeuspořádávají, na to pozor, jo? je to nějaký dynamický systém, což ten Wallstein v těch svých tezích líčí velice detailně. Mimochodem, i z Wallsteina máme docela dobrý překlady v češtině, kdybyste jako chtěli přečíst, a samozřejmě můžete číst originál. A on používá ty pojmy centrum periferie a někde mezi to staví nějakou tu semiperiferii. A to vlastně základní velestajnovská teze je, Dobře, je tady to centrum, teď prosím nás, ten původní vlastně první a druhý svět teď tvoří tak zhruba to centrum, no u některých zemí bych váhal, ale uh, nebuďme krutí, uh, a ten v podstatě tím valestajnovským slovníkem a marxistickým slovníkem vykořistuje teda nějaké ty země, typicky toho chudýho jihu, jo, když to budeme jako regionálně chtít si podobně. A vlastně říká, no a to jsou ty prostě, že jo, který tu ošklivou výrobu posílají tam, že jo, a tím ty komíny a tak dál foukají tam, že jo, naopak nerostí suroviny, že jo, tam teď berou, že jo, v podstatě téměř zadarmo, že jo, a pak tady, že jo, je uh, uspůsobí, sobě prodají daleko dráž a tak dál. No a on říká, existuje taky něco mezi, to jsou ty země, že jo, který teda se snaží, že jo, být a v tom nějakém ekonomickém vývoji a tak dál. A tomu já říkám, uh, ta semi -periferie, a to má takový obojaký chování. Ve vztahu k tomu centru, Mají vlastně to podřízené postavení, podobně jako ta periferie, ale zase se chovají že jo, nepřátelsky a macežsky a k těm periferím. E, mimochodem, e, opravdu e, líčí že jo, ty různé změny a ono opravdu jmenuje ty jednotlivé země, do kam patří a tak dále. E, tady máte třeba takový náznak že jo, z těch jeho studií, že teda centrum, teda to je ten e, Spojený stát americký, Japonsko, západní střední Evropa, východní Evropa, Čína, Brazílie, Mexiko a tak dále, teda tam někde mezi a periferie, teda Latinská Amerika, Subsaharská Afrika. Tak jo, zbývá nám ještě přece jenom uh, zhruba něco přes 10 minut, tak a tam krátce nahlédneme do pojmenování společností uh, a pojďme teda si krátce něco říct. My, když jsme v první přednášce si výčili líčili ten příběh vzniku sociologie, jak jsme říkali, sociologie vzniká, že jo, někde na tom Prahu nějaký ty velký francouzský buržoazní revoluce a další nějakých těch uh, změn ve společnosti, které probíhaly teda zejména v západní Evropě. A uh, už jsme tady zmínili jakou dvojčlenku, že za těm společnostem do té doby bývá zvykem sociologie říkat, že jsou tradiční a těm novějším, které právě vznikají a tak dál, uh, se říká jako moderní. A tady vidíte, že do třetice máme ještě další výraz. Řekl bych, a teď pro, v češtině nemáme proto vlastně jako elegantní výraz. To anglický triky je proto úplně jako a, a, nejvhodnější. Tenhle výraz je opravdu značně, značně ošidný a sociologové a socioložky se snaží mu spíš vyhýbat. Jo? Jakoli vy mi řeknete postmoderní, o co jsem slyšel, to frčí a tak dál. Ale ono vždycky připomínám, to, co začne frčet mimo tu vědu, tak to ta věda odsoudí k zádníku a vzdá se toho pojmenování. Jo. Vy se ty různý pojmy psychologie a tak dále. Takže to postmoderní se sice občas vydá, ale čím dál, tím méně v sociologie používá. Ale můžeme to zhruba rámovat tím, že teda ty soudobé formace bychom mimo jiné mohli označit jako postmoderní. Já pak uh, příště uh, uh, vám řeknu o jedné koncepci, která se přímo tohle pojmu drží. Ale opravdu je to, uh, je to, relativně vlastně jako spíš nechtěné dítě tenhle ten vlastně. Tak, Uh, mimochodem, abyste viděli, jak se žongluje, a teď teda opravdu budeme žonglovat s těmi názvy, uh, tak tady máte jinou verzi těchto tří pojmenování. Říká těm prvním, těm, kterým jsme předtím říkali tradiční, uh, tak jim říká preindustriální pročasy. Ano, a tím dominantním sektorem bylo nejspíš zemědělství. No. Tak přichází teda ta industriální éra, a pak přichází ta postindustriální, takže jaký sektor ekonomiky je dneska ten nejvýznamnější? Už to není ani zemědělství, ani průmysl, už to moc nezbývá. Služby, no? Takže někdy se taky těm soudobým společnostem říká, že to je společnost služeb. Mimochodem, blízké koncepty jsou třeba společnosti, vzdělanostní společnosti, společnost vědění a tak dále. Mimochodem, to označení postindustriální společnost si přivlastnil ze sociologů americký sociolog Daniel Bell a v roce 73 vydal slavnou studii, která se jmenuje The Coming of Postindustrial Society, kde teda líčí, jak už v Americe teda v tomto světě žijou a jak teda ten zbytek světa se tam teda ještě horlivě trmácí. Tak, Podívejme se do Gidence, z něj teda krademe v fůzovkách asi v těchto přednáškách nejvíc, ze smyslu teda, že nějakým způsobem se snažím aspoň nějak tak držet nějaký linky jeho výkladu. A Gidence třeba používá takovýho mixu, říká zemědělská, industriální a pak se na konci počítu postmodern. No. A, takže vidíte, že opravdu jako různě se žongluje. Ale co je důležité je, že zejména v tom euroamerickém kontextu a, jsou tohle ty tři asi po sobě jdoucí formace, a ty vlastně slouží jako nějaký odpíchnutí typicky vždycky pro ten popis toho aktuálního stavu. To znamená, když třeba sociologové, kteří sociologi formovali, to jsou ty naše první přednášky, když jsme se vyprávili o nich, chtěli popsat tu soudobou společnost, tak ta tradiční společnost se jako nějak úplně nezajímala, ale chtěli najít ty odlišný rysy od té předchozí formy když ti v soudobí sociologové a socioložky popisují tu společnost, který třeba pracovně, když budeme říkat tím postmoderní, a pak řekneme teda, že ten název zase není nejoptimálnější, tak zase typicky to dělají tak, že to porovnávají oproti té předchozí formaci, oproti té moderní společnosti. Mimochodem, není úplně málo těch sociologů a socioložek. My ostatně mého miláčka George Ritzra vytáhneme hned jako první při těch koncepcích, kteří odmítají té soudobé společnosti říká postmoderní, ne protože by se zprofanoval ten výraz, ale proto, společnost je a, extrémně moderní a že vlastně nevybočila z toho projektu nějaký ty modernity a tak dále, jak se o tom budeme povídat. Takže ani na tom nepanuje schoda, proto říkám. Tak jo, tak tady, aby jsme že jo, dostali k tomu, že máme nějaký mít obrázky že jo, na přednášce. A... Tak dva takové obrázky. Idylický obrázek vlevo, že jo, nějaká rodina sbírající že jo, bramburky a, a ne úplně idylický obrázek, že jo, z nějakého telefonního studia, či co to je, že jo. A ten obrázek vzděluje, že, jo, že samozřejmě všechny ty typy společností, jak, jak jsme se bavili o té trojici, asi najdeme na světě, to znamená, najdeme pořád ještě ty společnosti, které odpovídají tomu a, popisu typu preindustriální zemědělská a tak dále. Jenom jich asi čím dál tím méně a daleko víc, společnosti ženou teda do náruče těch postindustriálních, postmoderních a tak dál a společností. To je asi neodiskutovatelná skutečnost. Tady máte několik takových přívlastků, kde bychom se mohli o nich bavit. My teda příště si pohrajeme s McDonaldizovanou a společností kreditních karet od Georgia Ricera. Postmoderní společnost podle Ronalda Engelharda bude to poslední, kterou navštívíme. Velice slavná koncepce a dneska bych řekl, že vlastně i velice životná je riziková nebo dneska globálně riziková společnost, kterou přišel Ulrich Beck a pomáhal mu spolu rozvíjet tu koncepci Anthony Giddens. Mimochodem, asi stovka takovýchhle označení je v knize, kterou napsal Miloslav Petrusek a, a, a vyšla pod názvem Společnosti pozdní doby. Do dneška mě brzí, jsem tuhle knížku od profesora Petruska a dokonce i s počul jsem ji někomu na téhle přednášce svýho času, a jsem neviděl, Ale a, zase vždycky, když přijdu o nějakou knihu, tak se říkám, že to je dobře, že při dalším stěhování nebudu muset stěhovat a zároveň, že udělal někomu radost, a, tak a, a, budeš přáno. A poslední, o čem my si dneska krátce povíme, je teda ten vlastně zrod sociologie, jenom ho trošičku jinak zarámujeme, a to je ten přechod od té tradiční moderní společnosti. Tak vzpomeňme na to, že opravdu nějaké ty středověké společnosti, zejména Evropy, že jo, rámují asi zhruba tyhle rysy. Zemědělství, potažmo půda, to jsou ty dominantní výrobní způsoby, když použijeme marxistickou terminologii. Náboženství je nějaká ta vůči ideologie, takže vlastně ten systém nikdo nespěchlivňuje. Připomínám, že o to marxistické náboženství je opium lidstva, že jo. To až vykořeníme, že jo, a nahradíme to, že o tím třídním uvědoměním, že jo, který hlásal Marx, tak potom nám bude všech blaze. A teď prosím vás, já Mark se opravdu nijak neodsuzuju, Nejsem určitě zareitej marxista, to bych si netroufal říct. A, a můj odhad je, že ty marxové myšlenky předběhly dobu, a, možná dokonce vonekonečnou, a možná, že nikdy společnost nebude natolik dobrá, aby byla schopná takovýhle nějaký ide o střední společnosti akceptovat a, a taky a, nějakým způsobem pozitivně naplnit. Jo? Takže neocitujte myslitele jenom pro jejich myšlenky. Ty myšlenky sami o sobě jsou asi vznosné, vždycky je otázka, jaká je ta jejich implementace. Pojďme dál. Lidi žijou teda v nějakých těch větších rodinách, typicky žijou na nějakých těch hospodářstvích, které jsou malí, žijí v tom vícegeneračním soužití. Prosím vás, opuste romantické myšlenky typu, jak to bylo všechno krásné a všichni se milovali a tak dál. Určitě se nemilovali, měli několik výhod. Jo relativně brzo umírali, a, takže ty mezigenerační a, konflikty a, a, se většinou vyřešily relativně přirozenou cestou. Prosím já jsem kde nepomohla přirozená, pomohla samozřejmě jsem tam i nepřirozená cesta. A, a pak poměte taky, že neměli na výběr. Prostě to, že dneska a, ty rodiny nejsou tak soudržné a tak dál, a, je dáno tím, že se máme moc dobře. Jo? Zkuste zajistit, že by si nikdo z mladých, ono se to teda v Česku a Slovensku už téměř daří, nemohl pořídit vlastní bydlení, optimálně neměl ani na to, aby si bydlení a uvidíte, co bude více generační soužití. Jo? nepřál bych vám to upřímně, ale prostě ty podmínky ekonomické opravdu formují to chování zcela neorbitní, no? tak tohle musíme vzít potaz. No a trh byl opravdu podružnou kategorií. No? tak jako vy jste v fuzovkách na trhu 24-7, tak oni byli velice zřídka, prostě jenom potřebovali změnit něco z toho, co jim přebývalo za něco, čeho se jim nedostávalo. No a když k té moderní společnosti, že jo, tak opravdu ty kontury se poměrně rychle, opravdu to byly řády desítek let proměněny. No, Vemte v potaz, že e, třeba ten přesun z té zemědělské oblasti e, do těch průmyslových center, chcete-li těch nových měst a a tak dále, to bylo opravdu poměrně rychlé a dost razantní, no. A vímte si, že prostě fakt někoho, kdo je zvyklý tamhle podojit kravku a osejit pole a sklidit bramburky, eh, najednou nutíte, že jo, aby prostě šest nebo nevím, bože sedm dní v týdnu chodil do nějaký továrny, která ještě osvícená nějakým umělým světlem a tak dále, tak dále. Eh, to jsou pak jako velký společenský změny. Mimochodem připomínám, že teda to náboženství eh, tady přeplátováno teda těmu osvíceneckou myšlenkou pokroku, eh, eh, vědeckým vývojem a tak dál. Eh, Vznikají národní státy, o to připomínám, taky je vlastně novum té moderní společnosti. A, připomínám, že do té doby ten národnostní princip to nebyl rozhodně ten hlavní klíč, podle kterého se budovalo. Vzpomněte si na ty monarchie, prostě co byly po Evropě atd. a tak dál. Najednou prostě ten národní a národnostní princip je a, klíčový. Demokratický proces a demokratizace, to ta je taky vlastně novum. Jo. A teď samozřejmě, že mnozí dneska říkají, jak by nám bylo dobře za té Habsburské monarchie a tak dál. Prosím vás, tyhle ty rádoby sentimentální reminiscence bych možná posílil do nějakých absolutistických režimů, aby jako se zpamatovali a pochopili, že není všechno za to, co se třpití, aspoň teda z nějakých historických vzpomínek. Výrazně pokročil a poskočil počet obyvatel tím přechodem do té, do té tradiční, do té moderní společnosti. Čím se to stalo? Proč najednou těch lidí bylo relativně skokově víc? co je to takzvaná první demografická revoluce, jak se to zpravidla nazývá. Ušíte? Tak výrazně se vylepšila hygiena, lékařství se začalo vylepšovat. No a lidi než postřehli, že z těch deseti dětí se fakt už ne pět, ale deset dožije dospělosti a, a, a že opravdu a, se ten svět pronikavě mění, tak jim to chvilku trvalo, rozumím? Relativně skokové prodloužení životu, to, čemu demografové říkají, střední délka života, se o tom pak budeme ještě speciální přednášce, až budeme popisovat českou společnost. Tak eh, předskočilo v úzovkách ten pokles tý plodnosti, jak tomu říkáme, to je počet teda dětí, který má ta jedna matka. No a díky tomu opravdu relativně skokově eh, naskočil počet obyvatel. Nebochledem, teď se nacházíme teda v těch dalších demografických transicích, ty už nejsou tak veselí, jak už skokově skáčeme skokově skáčeme dolů, to je na jinou debatu. Eh, výrazně se proměnily ty pracovní role. Vzpomeňte na ten obrázek, že na tom poli prostě sbírají všichni brambory a jsou vzájemně nahraditelný. Připomínám koncept mechanické solidarity uh, u Dergama uh, versus teda dneska vysoce, vysoce specializovaný uh, procesy. No a trh se stává ústřední kategorií. Když to budeme chtít zarámovat, a tím dneska končíme, já se budu snažit pamatovat, že tenhle slide jsme měli jako poslední, tak celému tomu procesu říkáme modernizace a jsou zatím všechny ty jednotlivé rysy, které jsme vlastně popsali industrializace, urbanizace, demografická revoluce, demokratizace, vznik masových médií, jsme ještě zapomněli, aby a, teda jsme a, poměli, že IKŠ je že ty součástí FSV, a, sekularizace a nadláda vědy, všechno dohromady označujeme jako modernizace a to je ten první přechod. My příště na začátku se budeme jenom tomu druhému společenskému přechodu, budeme debatovat, jestli vlastně vůbec proběhlo a jak a pak teda ukážeme několik těch označení. Krásné dny.

啊。Uh huh. <laughs>